podtratí u spořitelny se stal opět terčem vandalů, kteří rozbili několik stropních svítidel. Pracovníci technických služeb města závadu okamžitě po zjištění odstranili. Škoda je nejméně 30 000 korun. Každoročně se v našem městě obnovuje mobiliář v hodnotě kolem 1 milionu korun. Tato situace se opakuje již 8. rokem. Prosíme občany, aby nebyli lhostejní. Každý, kdo takto ničí majetek, okrádá nás všechny o peníze na společné investice. Za 8 milionů už mohlo být opraveno několik ulic a stovky metrů chodníků, které teď díky vandalům stále čekají na rekonstrukci.